čas. Vadí, pojď, Martine. Zase. Hezky. Děkuji. Vadí, pojď. Tři, dva. Tři, dva. Tři, dva. Tři, Hezký 7-5, tak? Rychle, že jsi šrýka. Spěchej. Dobře. Vytáhni to. To je ono. Martě. Martě. Pojď, Martěs. Dobře, první kolo jeden. To je ono. Dobře, Martine. Hezky, Martin, to je ono. To je ono. Dobře. To je ono. To je ono. Chytře, to je ono. Výborně, Martine. Dobře. Dobře, to je ono, Martine. Výborně.
Jo, pojď. Dobře. Kráníčko. Tohle to jsou ty vykopávanky. Pojď. Chytře, chytře, Marto. Chytře, Marťo, zamyslej se, pojď, chytře, chytře, já vím, já vím. Je ono, to je sobraníčka. Těžký, ale jde to, pojď. Konec, Marko, už to není konec, pojď. To je ono, pohodě.